Dobrý večer, vážení přátelé. První večer po vánočních svátcích, které se letos nenesly v tom klasicky přívětivém světle. Dnešním hostem Studia Beta je bezpečnostní expert, se kterým máme tedy téma jako hrom, pan Jan Skalický. Pane Skalický, já vás vítám a přeji dobrý večer. Já přeji dobrý večer vám i posluchačům. Tak, protože jste bezpečnostní expert, jste jeden z nejlepších, co já znám, tak by mě zajímal váš pohled na to střílení v té filozofické fakultě na Palachovém náměstí. Zároveň potom bych se chtěl popovídat i o tom, jaká byla role policie v tomto případě, protože, jak jsem se dneska dočetl, vyšetřuje to GBIS, GIPS tedy, a spojovali to podle dopisu, který našli i zbraně, i s tou vraždou v Klánovicích. Takže, pane Skalický, co vy říkáte na tohleto strašné střílení ve škole nevinných lidí, které se tady u nás stalo, nebylo to poprvé. Ale já jsem se třeba dočetl, že ve Spojených státech v roce 2023 bylo takových případů střílení ve škole 98. Bohužel je to jev naší společnosti, kam se cítíme. Jsou to ty střelby, které jsou zdánlivě zcela bez motivu, nemají ani ten klasický zločinecký motiv, samozřejmě z minulosti známe loupežné vraždy, sexuální vraždy a něco všecko. A tady prostě ten pachatel nemá žádný motiv, pouze tu svoji chorou mysl a potřebu páchat zlo a zabíjet. A tyto vraždy samozřejmě, tak jak si nedoháje duševní zdraví populace v tom našem euroatlantickém prostoru, zmínil se Spojené státy, kde to je asi nejvíc, tak jak jde to duševní zdraví doháje, tak samozřejmě toto se stává normou. A tato tragédie samozřejmě je strašlivá, stát se rozhodně neměla a bude samozřejmě důležitý vyšetřit, kde se stala chyba. To znamená, jak je možné, že tento jedinec nebyla mu poskytnuta lékařská péče včas, než to toho mohl spáchat, jak je možné, že tento jedinec měl zbrojní průkaz, to znamená měl platné potvrzení lékaře, že je duševně zdrav, protože my máme poměrně velmi přísný zákon a máme vyhlášku, která vysloveně stanoví podmínky pro lékaře, kdy může dát potvrzení tomu uchazeči nebo tomu držiteli zbrojního průkazu o tom, že může mít zbrojní průkaz a tím pádem mít zbraně. A máme dokonce i předpisy. Bylo to novelizováno po té tragédii v Uherském Brodě. Byl do zákona 119 včleněn nový paragraf 20a, který umožňuje lékařům kdykoliv nahlížet do centrálního registru zbraní a ověřovat si, zda dotyčný pacient, který těmu dochází na léčbu a u kterého je zjištěna nějaká diagnóza, která by vylučovala možnost držení zbraně, zda není držitelem zbrojního průkazu. A samozřejmě z toho plyne ta povinnost oznamovat o policii České republiky skutečnost, že ten jedinec, který trpí nějakou nemocí, zejména se jedná teda o duševní nemoci, takže je držitelem zbrojního průkazu, aby policie konala. Dále po tragédii v Uherském Brodě byl do zákona včleněn paragraf, nebo byl modifikován paragraf 56, který vytvořil druhou cestu pro policii České republiky tyto zbraně okamžitě zabavit, to znamená oprávnění vstupu do obydlí, kde ty zbraně jsou uloženy a tak dále. Vím, že hodně lidí proti tomu protestovalo, že to je domovní prohlídka bez schválení soudce, ale samozřejmě netýká se to jako, že by prohlížel někdo tu domácnost, ale jde o to, že se policie musí těch zbraní zmocnit, protože tam se podezření na změnu duševního stavu toho jedince a pochopitelně, když ten jedinec ty zbraně odmítne vydat, tak ta policie má právo si ten vstup zjednat. Takže co se týče naší legislativy a její úpravy po Uherském Brodě, tak bylo někde v roce 2015 ta událost, tak je na tom poměrně velice dobře. To znamená, nepočítám, že se jedná v této tragédii o systémové selhání, ale že se jedná o
o selhání jednotlivce. Doufám, že policie České republiky toho, kdo selhal, najde a označí. Otázka je samozřejmě nějaký jeho postih, ale zejména označí a nějakým způsobem se prostě nastaví systém tak, aby toto selhání se nemohlo opakovat. Protože pochopitelně je potřeba identifikovat, kdy došlo ke změně toho duševního stavu toho jedince. Nechci ho ani jmenovat, protože samozřejmě jsou dvě věci, proč by se neměla tato trestná činnost popularizovat. Jedna je to, že samozřejmě část těchto psychopatů potřebuje číst svoje jméno v novinách, to znamená i za cenu toho, že ztratí vlastní život a že to bude po smrti, tak potřebují být nějakým způsobem slavní. Tak naštěstí tohle z toho jsme tady neměli, ale ve Spojených státech takovýchto jedinců byla řada. A potom máme další jedince, kteří se rekrutují většinou z té jaksi méně intelektuálně schopné části populace. A to jsou ti, kteří jaksi čerpají jakýsi vzor z těch zločinů. A ať už verbálními projevy, anebo třeba i nějakým skutkem se snaží napodobit toho zločince. To jsou právě ty informace, co nám dává policie, jak zajišťuje ty, kteří říkají, že teď je řada na mě a podobní šílenci, který samozřejmě prvotně je potřeba vyšetřit na duševní stav a potom třeba to rozhodovat o tom, jestli mají být za nějaké vyhrožování, trestně stíhání nebo jenom označení za idioty. Ale že to je o tomhle tom. Najít, kde se stala chyba, jak je možné, že tento jedinec měl řadu legálně tržených střelných zbraní, jak to, že měl zbrojní průkaz. Ten zbrojní průkaz měl od jara letošního roku, to znamená, on musel mít letošní lékařské potvrzení, že je schopen tu zbraň držet a ten zbrojní průkaz mít, protože ten zbrojní průkaz se nevydá nikomu, kdo nemá to lékařské potvrzení mladší 3 měsíců, to znamená, že jestli někdy v dubnu, květu dostal zbrojní průkaz, tak musel mít lednový, únorový lékařský posudek. Plus samozřejmě některá média mainstreamová, konkrétně se tušně jednalo o iDnes a Hospodářské noviny, uváděly s odkazem na policii České republiky možnou nějakou psychiatrickou minulost tohoto jedince. Takže tam asi ty příčiny bude potřeba hledat v tom duševním zdraví, kdy se stalo, co se stalo a zda a v jakém rozsahu kdo selhal, že tento jedinec byl posouzen jako zcela duševně zdrav. Pochopitelně potom také je potřeba se zamyslet nad tím, že jestliže někdo se dá na cestu vraždění ve věku 24 let a je to člověk, který jaksi studuje nějaký humanitní obor, konkrétně v případě historii, tak to, že někoho zavraždí, tím mám na mysli ty dvě oběti v Klánovicích, tak pochopitelně to na ně musí zanechat nějaké stopy a nikdo si nic nevšiml. Já se nedokážu představit, že ten člověk se po vraždách choval úplně stejně jako před vraždami. Nikoho nic nenapadlo, nic se nedělo, pak tam přišla ta vražda toho otce. Takže otázka je samozřejmě přístupu okolí ke změnám duševního stavu jaksi našich spoluobčanů, členů naší rodiny, našich přátel, našich spolužáků, spolustudentů, spolupracovníků. A samozřejmě reakce té společnosti na to, když někdo toto změní tak rapidně, což tam pochybuju, že ten člověk byl tak dokonalý herec, že prostě dokázal zavraždit 2 lidi. Jedno z toho bylo 2měsíční nemluvně a nic se s ním nedal na sobě nic vědět. To samozřejmě i to je možný, ale nepovažuji to za pravděpodobný. Takže to je asi ten prvotní názor na ten skutek, kde je příčina. Příčina samozřejmě v tom, že prostě mezi námi byl někdo, kdo chtěl zabít, našel si cestu, ale samozřejmě ta cesta nebyla vázána na tu cestu, kterou zvolil. Mohl zvolit jakoukoliv jinou cestu, pakliže někdo chce zabít, tak zabít víceméně většinou bude. Pakliže se někomu svěří a teprve ten, komu se svěří před tím činem, si to nenechá pro sebe, tak je možný tomu zabránit, ale ve chvíli, kdy se nikomu nesvěří, anebo ten člověk, kterému se svěřil, ten budoucí vrah, buď je tak naivní, nebo je tak jaksi neprůbojný, nebo prostě nenajde sobě odvahu to oznámit dál a řešit ten problém, no, tak samozřejmě k tomu skutku samozřejmě dojde a kam těch způsobů
jak někoho zabít je, nebo jak zabít větší množství lidí, když celkem je mu jedno, koho zabít, prostě chce jenom zabít, je celá řada. Měli jsme tady případ té řidičky ještě za starého režimu, že jo, která byla popravena za svůj čin, a máme řadu dalších způsobů. Teď proběhl tiskem, nebo nedávno proběhl tiskem, ukončení vyšetřování té v uvozovkách dopravní nehody z 12. srpna 2022 na Rychnovsku, kde byly tři mrtví, to teda dvě oběti a pachatel, který úmyslně použil vozidlo jako zbraň proti těm lidem, aniž by je znal, aniž by cokoliv prostě. Těchto případů samozřejmě bude daleko víc, protože máme řadu dopravních nehod, o kterých, kde neznáme příčinu a kde třeba se uvede příčina mikrospánek a přitom tam může něco podobného být, ale vzhledem k tomu, že ten pachatel při té nehodě třeba zemře, tak se to nepodaří vyšetřit a prokazovat, protože těch případů jaksi za volantem bylo víc. Já chci zmínit třeba ty sebevraždy pilotů, samozřejmě sebevraždy spojené s masovou vraždou. Je to velice známý případ pilota Germanwings, který úmyslně narazil asi se 150 lidmi do hory. Je to podezření na tento čin u asi zavraždění asi 300 lidí u toho dosud nalezeného MH370. Koho tyto tragédie zajímají, jako doufám, že ze studijních důvodů, tak třeba co se týče těch poklesků pilotů na stránkách Úřadu pro civilní letectví je publikace, která se jmenuje Sebevraždy pilotů. Napsal to pan Ladislav Keller v roce 2016, je to tam volně ke stažení. A těch případů je tam celá řada z celého světa, to znamená, není to jenom ten nešťastný MH370 a ten Germanwings, kterým to de facto končí, protože ten pan Keller to psal v roce 2016, to bylo rok po té tragédii, ale je tam těch 20 událostí, kde skutečně bylo prokázáno, že ten pilot, což je osoba s psychotesty, s lékařskými potvrzeními, já jen co všechno musí mít pilot dopravního letadla, tak že teda spáchal tento zločin a použil letadlo jako zbraň proti lidem a použil cestující jako oběti svoje. Tak nám bohužel je to o tom, že prostě to duševní zdraví nějakým způsobem jde u nás do háje a jsme lhostejní vůči projevům jaksi duševní nemoci, nehlásíme, nekonáme. Samozřejmě dochází k rozpadu té společnosti. Ten rozpad je samozřejmě řízený. Lidé ztrácejí pojem mezi skutečností a nějakou fikcí. Stačí se podívat třeba na problematiku pohlaví. Jo? Prostě to, že někdo má nějaké pohlaví, to je dáno jeho chromozomy, které mu dali při početí rodiče. Člověk má 46 chromozomů, 23 chromozomů dostává od maminky, 23 chromozomů od otce. Z těch 23 chromozomů je 22 obyčejných a jeden pohlavní. Ty pohlavní chromozomy jsou buď X anebo Y. Od maminky vždycky dostává X a od tatínka může dostat X anebo Y. A když dostane X-ko, tak se narodí samička, u lidí říkáme žena, a když nám dostane Y, tak se narodí sameček a u lidí říkáme muž. A to je věc, která je neměná, my s těmi chromozomy neumíme nic udělat, známe nemoci, které nějakým způsobem mají podstatu v počtu chromozomů, nejznámější Downův syndrom, my ty lidi neumíme vyléčit, prostě kdo se narodí s touto nemocí, tak může být mu poskytována nejrůznější pomoc, ale vždycky i s tou nemocí zemře, prostě my neumíme změnit počet chromozomů nebo jeho strukturu v těch buňkách toho genetického jedince. A přesto my prostě si tady hrajeme na to, že někdo může měnit pohlaví. No nemůže samozřejmě, to je dáno. Může se různě prostě převlékat, může se nějakým způsobem nechat modifikovat, chirurgicky mrzačit, něco, ale prostě s tím se nedá nic dělat. To znamená, buď ten člověk je schopen přijmout fakta, jaká jsou, anebo není schopen přijmout fakta. Ale když není schopen přijmout fakta, tak ty fakta nikdo nezmodifikuje. A to je prostě problém toho přístupu k duševnímu zdraví naší společnosti, prostě co je normální a co není. Někdo se prohlásí za krabici a my říkáme, že to je roztomilý, no tak pochopitelně ty důsledky samozřejmě ta společnost sebou přináší a bohužel teda to méně nebezpečné jsou ty nejrůznější výstřelky a
a to více nebezpečné prostě jsou to ty duševní poruchy, které samozřejmě obecně končí po celém světě nejrůznějšími tragédiemi. Ona tato, celý ten případ, aspoň já tam v tom vidím řadu otazníků. Vy jste tam hovořil o tom získávání zbrojních průkazů. Já jsem se dočet, všechny informace mám z mainstreamu samozřejmě, nemám přístup nikam do nějakých těch, všechny informace jsou z mainstreamových médií. Tam se taky uvádělo, že ten kluk, ten šílenec, zrůda, lidská zrůda, protože to není nic jiného, takže se mládí léčil s psychickými problémy, jsem si přečetl. Tam nebylo napsáno nic podstatnějšího, psychickými problémy. Ale pane Skalický, vysvětlete mi, vy jste sám říkal, že při prohlídkách na zbrojní průkaz mají lékaři právo a možnost přístupu do centrálního lékařského registru. Ne, do centrálního registru zbraní. To znamená, tam jde o to, když někdo žádá o zbrojní průkaz, tak samozřejmě v centrálním registru zbraní není. Teprve žádá, aby na něj byl zapsán jako držitel zbrojního průkazu. Ale říká tomu jasně tomu doktorovi, chci mít zbroják na ty a ty skupiny a potvrďte mi, doktore, zda jsem nebo nejsem schopen. Co se týče toho, kdo již ten průkaz má, nebo když se u někoho projeví nějaká diagnóza, je třeba převezen zdravotnickou službou do psychiatrické léčebny a ten lékař ho přijímá do péče s nějakou duševní poruchou, která by vylučovala, aby mohl mít zbraň a zbrojní průkaz, tak tento lékař má právo nahlédnout prostřednictvím policie do centrálního registru zbraní, zda náhodou ten zbrojní průkaz nemá. A v případě, že má, tak samozřejmě tu diagnózu anonymizovaně, jako on nemůže napsat, jako, že trpí schizofrenii třeba, ale píše, že není schopen k tomu, aby jaksi byl držitelem zbrojního průkazu a policie začíná konat a ty zbraně zajistí. To zřejmě se v tomto případě nestalo. Jestli ten vrah se léčil na psychiatrii, tak psychiatr samozřejmě tuto věc neudělal. A nebo jestli se léčil v minulosti na psychiatrii, tak ten ošetřující lékař, může to být pouze obvodní lékař a ten obvodní lékař, který vystavuje to potvrzení, je tam proto, že je držitelem té karty. To znamená, u jakéhokoliv jiného lékaře ten pacient může selektovat informace, které o tom pacientovi ten lékař dostane, protože mu nějaká výsledky nějakých vyšetření třeba nedá, zamlčí nějaké choroby, zamlčí nějaké diagnózy, ale u toho obvodního lékaře to nejde, protože jelikož má kartu, tak má všechno, co se s tím člověkem po lékařské stránce dělo od porodu až po procesu do ohledání toho těla, kdy ten člověk zemře, tak v té kartě je všechno. Takže to je právě proto, je zvolen ten obvodní lékař v zákoně přímo, ten poskytovatel té lékařské péče, aby nebylo možno selektovat pro toho lékaře informace o tom pacientovi, aby věděl všechno. A ten příslušný obvodní lékař, který má toho člověka v péči, v případě, že má jakoukoliv pochybnost, zda ten jedinec vyhovuje příslušné vyhlášce, která stanoví zejména, je to vyhláška 493/2002 sbírky, poměrně jednoduchá, poměrně srozumitelná a naprosto dostačující jasná, která stanoví slovně seznam diagnóz, kdy ten člověk to dostat nemůže, a další seznam diagnóz, kdy ten člověk to může dostat podmíněně s nějakou podmínkou, třeba toho, že je odborně vyšetřen nějakým psychiatrickým pracovištěm nebo nějakými znalci. Takže pochopitelně tento obvodní lékař si může vyžádat, nebo v tomto případě vyhláška zaprvé stanoví, kdy musí si to vyžádat, a dále si může vyžádat, co chce k tomu, aby rozhodl o tom, zda ten jedinec je schopen nebo není schopen k držení zbrojního průkazu. To znamená, může ho poslat na psychiatrii, na neurologii, když má prostě se pocit, že by tam mohlo být nějaké neurologické onemocnění, které by znemožňovalo bezpečné ovládání té zbraně a takovéhle věci. To všechno si ten obvodní lékař může vyžádat a teprve na základě těch posudků, které mu ten pacient přinese, rozhodne, zda je nebo není schopen. Takže říkám, já si myslím, že ten náš systém je poměrně odolný a je potřeba nějakých selhání, aby došlo k tomu, k čemu došlo. Ale je to samozřejmě můj názor a teprve to vyšetřování, které policie nepochybně provede, jak si odhalí, zda a v jakém rozsahu k těm pochybením došlo.
Tak a potom mě právě šlo, že ten obvodňák, co mu dával to potvrzení, kdyby naš nahlédl do té karty toho pacienta, toho člověka, tak by musel vidět, tam se nepsalo v tom mainstreamu, že se léčil na psychiatrii, jenom že se léčil s psychickým onemocněním. Tak ten obvodňák by to měl přeci někam nahlásit a takový člověk by přece neměl ten zbrojní průkaz dostat. Já jsem se taky ten obvodňák to nehlásí, ten obvodňák je ten, který rozhoduje, jestli mu dá to potvrzení dá nebo ne. A ten obvodňák samozřejmě to rozhoduje právě proto, že tu kartu má. To znamená, že on ví všechno z toho lékařského hlediska, co se s tou osobou dělo. Jo, on tam má ty záznamy z těch nejrůznějších vyšetření, z těch nejrůznějších hospitalizací, z operací, které je to člověka, z úrazu. Všechno, co toho člověka potkalo, v té kartě máte. A na základě toho ten obvodní lékař se rozhodne, ano, vydám, ne, nevydám, anebo vydám, ale s podmínkou, že si zajdete tam a tam na ta vyšetření a přinesete kladný posudek. To znamená, že já jsem se taky někde dočetl, že je vyšetřován právě ten obvodní nebo praktický lékař, který mu to potvrzení dal. Nenapsalo se tam v jakém smyslu. Nicméně faktem je, že ten člověk trpěl psychickými problémy a dostal zbrojní průkaz. Takže druhá věc. Taky jsem se dočetl, že celý zásah policie v té Palachově ulici šetří GIBS a především proto, zdali policie nepochybila tím, jak se tam uvádí v to, na tom mainstreamu. Říkám, nemám jiné informace než mainstreamu. Že obsadili jenom jednu budovu a neobsadili, a to už věděli, že zavraždil otce, protože ten otec byl zavražděný dopoledne. A oni dostali v nějak 11.58, nebo to, jestli se nepletu, informaci o tom, byli tam. A obsadili jednu a vyklízeli budovu v Celetné ulici, kde měl mít přednášku, ale přitom věděli, že byl student filozofické fakulty, která má více budov. Ptám se, pane Skalický, neměla policie preventivně obsadit všechny budovy? Ta policie na to kapacitu přece má. Takhle, na to není úplně jednoduchá odpověď. Já samozřejmě, asi poprvé jsem souhlasil se současnou vládnoucí garniturou, že se z této akce nemá popularizovat vrah mediálně, že se nemá popularizovat jeho čin a že z toho nikdo nemá těžit nějaký politický kapitál. Bohužel teda ta vládnoucí garnitura udělala přesně to, co řekla, že nemá, protože to, co se dělo potom, ty různé takzvané tiskovky a zasedání vlády a podobné věci, to tím se akorát zviditelňovali prostě na tom dostém skutku ti, kteří říkali, že se to dělat nemá. To je jedna smutná věc. Další věc, co se týče toho vlastního zásahu policie. Já samozřejmě jednoznačně by bylo potřeba ocenit ty policisty, kteří do toho baráku na tom Palachově náměstí šli a ty policisty, kteří s vědomím toho, že pachatel je ozbrojen dlouhou palnou zbraní, tak řešili tu situaci venku, protože samozřejmě byli v přímém ohrožení života. Pokud jde o pro ty policisty, kteří do toho baráku šli, tak do toho šli bez přípravy, bez znalosti toho, té nemovitosti, to znamená, nevěděli, co kde je, nevěděli, kam jdou, nevěděli, zda ten pachatel nemá další spolupachatele a šli do objektu, který ten pachatel velice dobře znal, to znamená, kdykoliv mohl ze zálohy na ně zahájit palbu. To, co ty policajti dělali, bylo velice odvážný, velice statečný, zaslouží si poděkování, ocenění, povýšení, odměnu a já nevím, co všechno se jim dá dát. Horší samozřejmě, nebo otázky vznikají, co se týče toho provedení té akce z toho velitelského pohledu. Objevila se řada velmi kritických hodnocení, ale já samozřejmě jsem velmi opatrný v tomto smyslu, protože z vytopeného obejváku a z gauče se kritizuje velmi dobře. Ve chvíli, kdyby tom člověk měl této akci velet, tak samozřejmě v situaci úplně jiný. Ale jsou tam, mě napadají tyhle ty otázky, které samozřejmě asi bude chtít GIBS nějakým způsobem prověřovat a vyšetřovat. A to bude třeba to, že ten vrah byl víceméně v množině podezřelých, co se týče vraždy v Klánovicích.
Od té vraždy v Klánovicích uplynula nějaká doba do té tragédie na Filozofické fakultě a u té vraždy v Klánovicích bylo víceméně jasné, že nebo tam se dalo během 24 hodin vyloučit z toho důvodu, že tam došlo k vraždě dvouměsíčního miminka, tak tam se dalo vyloučit jaksi nějaký trestný čin, že by byl, já nevím, ta vražda loupežná a tak dále. Tam bylo potřeba najít, jestli v té rodině nebyla taková nenávist, nebo v okolí té rodiny nebyla taková nenávist, která by způsobila to, že nějaký psychopat by chtěl té rodině ublížit tím, že zabije to dvouměsíční dítě, které nelze okrást, které nebude svědčit u soudu, prostě tam jako, jo, je velice málo motivů, výma sadistických, pro vraždu dvouměsíčního dítěte, takže tam ta policie velice brzy mohla přijít na to, že má co dočinění psychopatem. A otázka je samozřejmě, v jak nějakým způsobem byla nastavená priorita prověřování těch potenciálních psychopatů, kteří by byli schopni zase zdánlivě bez motivu, nebo respektive s tím motivem v její hlavě zabít dvouměsíční dítě, což je extrémní případ. Jo? Kam to dvouměsíční dítě zabít je, jako opravdu nedává smysl, kromě toho nějakého devianta. Další věc samozřejmě je, že ta vážnost situace, policie si musela být vědoma vážnosti situace toho, že tenhle ten jedinec vybíhal v souvislosti s prověřovanými osobami ve vraždě v Klánovicích s nálezem zavražděného otce, což bylo 1247, a současně s nálezem toho výbušného systému nástražného, který byl v tom domě toho zločince. To znamená, krátce před 13. hodinou, což je trošku víc než 2 hodiny před zahájením střelby, bylo jasné, že ta situace je extrémně vážná. To znamená, že jestliže je někdo podezřelý z vraždy dvouměsíčního miminka, nebo probíhá množinou podezřelých, jestliže je za ním mrtvý otec, jestliže je za ním nástražný systém, který má vyhodit nějaký dům do vzduchu, tak to je asi skutečně důvod jako k extrémnímu poplachu. A je samozřejmě otázka, do jaké míry bylo možné toho pachatele někde na cestě zadržet, někde na cestě najít. Je samozřejmě otázka využití a možností využití, ono to není úplně veřejné, ale policie v Praze zkouší a je za to i kritizována, kamerový systém, který umí rozpoznávat, jak si identifikovat obličeje, do jaké míry samozřejmě to běží, jak to funguje, to my nevíme, a do jaké míry to funguje, když v Londýně mají 80% neúspěšnost, z 85% to vždycky identifikuje někoho jiného, tak jak funguje ten systém v Praze, my nevíme a samozřejmě to asi bude také předmětem toho šetření GIBSu. Další, co asi GIBS bude chtít vědět, je, že ve 13.57 policie zahájila akci v Celetné, která jim trvala půl hodiny. Je otázka, do jaké míry jak si měla policie vyklízet Celetnou a do jaké míry teda očekávala, že ten pachatel po té, co má na svědomí, nebo co je podezřelý z toho, že má na svědomí dva lidi v Klánovicích, svého otce a nastavení toho nástražného výbušného systému a je ozbrojen několika střelnými zbraněmi, tak do jaké jaksi míry je důvodné čekat a myslet si, že bude sedět na přednášce a poslouchat přednášejícího na prostém klidu. Tam bych spíš viděl riziko, že kdyby ten pachatel nějakým způsobem si zjistil, že probíhá nějaká akce policie v budově v Celetné, tak by tímto získal prakticky všechny ty v té učebně jako rukojmí a mohl by je klidně zabíjet prostě dle libosti. Takže spíš asi, kdybych jak si do toho nějakým způsobem mohl kecat. Já ale říkám, z teplého gauče se mi to kecá dobře a chápu, že ten policista, který tomu velel, měl proto důvody, proč tak rozhodoval, ale bude to muset samozřejmě tomu GIBSu jak zdůvodňovat. Asi bych tu situaci řešil tak, že bych ve 14.01 nechal vykopnout dveře té učebny ve snaze prostě zajistit toho pachatele v té učebně, kdyby tam byl.
Ale říkám, je to věcí diskuze, je to věcí taktiky. Konec konců Pražské ředitelství policie mělo první tuto akci ostrou. Před několika lety v Paláci kultury měli cvičení, kde byly nějaké poznatky jaksi ke zlepšení, co se týče třeba možnosti, aby se pachatelé nezamíchali mezi rukojmí a podobné věci. Ale ostré akce pražského ředitelství policie, to byla první. A samozřejmě kam tohleto bude muset ten velitel toho zásahu nějakým způsobem zdůvodňovat. Co bych tam ještě samozřejmě k tomu měl, spousta chytrých lidí říká, že měl být ten pachatel sešen odstřelovačem. Ono to není legrace a samozřejmě ten odstřelovač se musí jaksi rozmístit na místě, kde má na toho pachatele jaksi dobrý výhled a kde nejde k ohrožení dalších osob, což také patří za to poděkování těm zasahujícím policistům, že nebyla jaksi zraněna žádná nezúčastněná osoba. To znamená, tam skutečně jako, nebo nemáme s tom zprávy, že by k tomu došlo. Takže to, z tohoto důvodu byl ten zásah jejich také povedený. A pochopitelně ti policisté, kteří víceméně šli po tom pachateli v budově, tak ve chvíli, kdy ten pachatel usoudil, že jak si hra končí, tak tu zbraň odhodil a použil další střelnou zbraň k tomu, aby ten svůj život ukončil. Takže je to, myslím si, že úplně jedno, zda jak si psychicky na toho pachatele působili tak, že to skončil sám, nebo by to skončili oni. Ten pořádek byl obnoven tou smrtí toho pachatele. Je tam samozřejmě problém velký, ze kterým se ovšem policie chlubila i na sociálních sítích, a to je problém tzv. Násilných vstupů do učeben. Došlo k tomu, že ty studenti v té napadené budově se barikádovali ve svých učebnách a ve chvíli, kdy se podařilo toho pachatele eliminovat, tak policie samozřejmě prováděla prohlídku té budovy a protože pochopitelně ty studenti byli extrémně vyděšení, tak odmítali ty barikády na těch dveřích rozebírat a to, že tam někdo řve policie a jménem zákona a podobné věci, což sice samozřejmě jsou výzvy podle zákona, ale to policejní řvaní zupácký na ty studenty asi moc důvěry jaksi nevložilo. To znamená, ty studenti odmítli pochopitelně ze strachu, z jiného důvodu ne, odmítli ty bariéry rozebírat a policie sama se tím chlubila, že realizovala takzvané násilné vstupy, znamená, že ty dveře vybourala. Já bych viděl tady jako poměrně významné pochybení policie, ne, že těm studentům, ty studenty dále prostě stresovala neuvěřitelně, tím, že pochopitelně ten student za policií si prohlásí dokoliv, když za dveře nevidím, a když prostě se rozkopávají dveře, tak to pochopitelně dobře na ty lidi nepůsobí. To znamená, tam bych viděl, že to bylo při tomto postupu policie velké štěstí, že nikdo z těch studentů třeba nevyskočil z okna strachem. Tam bych viděl, že by asi si policie měla nějakým způsobem nacvičit nějaké informování těch lidí třeba z megafonů na služebních vozidlech, to znamená, aby ty informace o tom, že ty lidi mají ty policisty do těch učeben pustit, byly jakoby, řekl bych, klidné, rozvážné, třeba ženským hlasem, autoritativní, ale oficiální, to znamená, aby nebylo pochybností, že to za těmi dveřmi nestojí pachatel ze zbraní, který je chce postřílet a prohlašuje se za policii. Takže to jsou asi věci, které by bylo možno, nebo kterými se asi GIBS bude chtít zabývat. Doufujeme, že to zabývání se toho bude jaksi objektivní, že z toho bude objektivní výstup. Rozhodně samozřejmě vyzývání k nějaké politické odpovědnosti tady asi jako není na místě, protože kam policie udělala, co mohla a o té taktice, zejména toho velení, se bavíme ex post a to se nám to o tom baví velmi dobře, kam, protože nám nic nehrozí, nejsme v časové tísni a nenechá nám na krku přichopat ozbrojený osmistřelnými zbraněmi. Samozřejmě, co se týče té školy, tak tam pochopitelně bude třeba zajímavé, jak je možné, že studenti mají ve škole prostory, kam si můžou ukládat takhle objemná zavazadla. Jo? To většinou nebývá zvykem, že by, já si nedokážu představit, že ve škole, na vysoké škole, kde jsem studoval, prostě měl někde nějaký kufr s něčím, ať to je cokoliv, ať jsou to hadry, nebo ať je to literatura, ale prostě uloží prostory pro studenty v tomto objemu,
asi za mých časů nebyly zvykem, nevím, co se na těch školách změnilo a kam to už je věc té vysoké školy. Já bych se ještě vrátil k těm Klánovicím. Pane Skalický, já jsem se bavil s jedním známým, který má zkušenosti se zbraněmi a ten mi nastínil zajímavou tezi. Já ji řeknu a slyšel bych rád váš názor. Z mainstreamových médií víme, že ten pachatel, ať už to byl kdokoliv, střelil čtyřikrát do toho muže v Klánovicích a jednou do toho miminka nešťastného. Pak tam byly policejní manévry, určitě našli nábojnice. Protože žádný vrah by tam nezůstával, když to je na veřejném prostranství. Navíc věděl moc dobře, že asi 200 metrů dál poštěkával pes. Tak ty nábojnice našli. Ten můj známý říkal, že ty experti balističtí podle těch nábojnic bezpečně poznají typ zbraně. Protože všechny zbraně jsou v centrálním registru, tak jak dlouho může trvat, než vytipují všechny držitele těchto, této jedné značky zbraně. Nevím, jaká to byla zbraň, nevím, čím přijel, ale jak dlouho to může trvat. Já vím, že v tisku se uvádělo, že měl Glocka, Beretu, že těch zbraní měl více. Samozřejmě balistika určí typ zbraně podle nábojnice i podle střely a samozřejmě ty střely, které byly jaksi vyslány na ty oběti, tak se nepochybně dohledaly taktéž. Jenomže zbraně jsou v současné době vyráběny hromadně, to znamená, tam ta individuální identifikace je poměrně těžká. Navíc představa, že by třeba se udělal nějaký vzorník těch střel a těch nábojnic, to znamená, že to se dělalo, nebo svýho času to dělala Ruská federace, že když někdo chtěl mít krátkou zbraň, tak musel odevzdat nábojnici a střelu z té zbraně a by byl zahrnut do nějaké databáze, ale on jim to nefungovalo, protože tak, jak ta zbraň se opotřebovává, tak samozřejmě i ty markanty na té střele nebo na té nábojnici se mění. To znamená, muselo by se to dělat v nějakých časových intervalech a tak dále. Bylo by to strašně složité a těch zbraní je poměrně hodně. A další věc, což asi pravděpodobně policie měla jaksi na zřeteli, většina trestných činů je páchána zbraní nelegální. To znamená, tu žádné evidenci nenajdete. Takže oni měli tohoto člověka jaksi v merku, oni o něm věděli, jak pan Strach z pražské kriminálky, z pražské mordparty říkal, ale neměli ho úplně na té nejvyšší metě z toho důvodu, že prostě asi před ním byla nějaká fronta jiných. Takže oni to vytipování pravděpodobně měli, ale říkám, jestliže naleznete nábojnice u zavražděných těl nebo u obětí vraždy, tak z pravidla ty zbraně nejsou v registru. To byla víceméně náhoda, že byly. Tak, ale já jsem to nedokončil. To znamená, že jestli oni vzali ten registr, kolik mohlo té zbraně, té, které nevíme, jaká zbraň to byla, kolik jich může mít těch lidí ve vlastnictví? Stovka? Úloka třeba tisíce, deseti tisíc. Když by vzali lokaci z Středočeského kraje, kolik jich tam může mít tu zbraň, tuto? Oni nevěděli, kdo z nich vraždil, nevědí přesně, která to je. Ale kdyby to vzali tak, že by každému člověku, který vlastní ve Středočeském kraji a má tudíž blízký dosah do Klánovického lesa, udělali domovní prohlídku, ty zbraně tohoto typu zabavili, tak potom experti by zjistili, z té, které střely se zbraně se střílelo a které ne, to se taky dá zjistit. Je to vražda velmi vážný trestný čin, nicméně stále se musí ctít u lidí presumpce neviny. Nelze u držitele, za to, že máte zbraně legální, nelze u vás dělat domovní prohlídku z tohoto důvodu. To není možný. Jo? To bychom byli na úrovni třetí říše, to není možný. Je samozřejmě, policie má právo vyzvat ty držitele, aby předložili zbraň ke kontrole na policii České republiky, což by asi policie udělala, ale tam nelze to udělat, že by prostě někdo vám vykop dveře v baráku s tím, že na druhém konci Prahy došlo trestnému činu se zbraní stejného typu. To pro boha nechtějme. Já to nechci.
Já to nechci, pane Skalický. Rozumíte, policie má právo kdykoliv držitele zbraně vyzvat, aby zbraň předložil. V případě, že to nesnese odkladu, může u mě zazvonit policie a říct, vy máte pole zbraň tu a tu a my ji chceme vidět. Jo? A my si s ní chceme vystřelit, takže tady vám dáváme potvrzení, že jsme zbraň zadrželi z tohoto důvodu a pro zbraň si přijďte nebo vám ji přivezeme, až si to odzkoušíme. To všechno je možné. Ale není možný dělat žádný domovní prohlídky u nevinných lidí. Není možný, jestliže toho Glocka má třeba 10 000 lidí a ve Praze a Středočeském kraji to bude 1500 lidí, tak není možný udělat 1500 domovních prohlídek. Soudce to samozřejmě nemůže podepsat, je to šílený. A ani na to nejsou kapacity u té policie. Samozřejmě je možné dát seznam těch lidí, kteří tu zbraň, která je vytipovaná tou balistikou, mají a ty jednotlivé policejní služebny, které jsou učeny pro zbraně a bezpečnostní materiály, budou ty držitele vyzývat, aby zbraň předložili. A samozřejmě ve chvíli ten člověk odmítne předložit zbraň, tak asi má důvod a ta policie ví, jak má kolik. A teď jsme u toho, že by nemuseli být žádné domovní prohlídky. Já to beru podle sebe, kdybych já měl zbraň a zazvonila mi tady policie, žádná komando, žádný tyhle, ty normálně policajt v uniformě a řekl by, vy máte zbraň třeba Glock, a můžete mi ji ukázat, my si vememe tu nábojnici, víste, a tohleto. Když budu nevinej, tak mu řeknu, pojďte, já vám ji ukážu. Když bych byl vinej, tak bych ho vyhodil. Není no tady ne, cesta? Pozor, tam samozřejmě, to samozřejmě policii vyhodit nemůžete, ta policie ty zbraně může chtít vidět. Jo, to nebo znamená, bych utekl. Právo, a požádat vás, abyste předložil zbraně ke kontrole policie může. Ve chvíli, kdy tak neučiníte, dopouštíte se přestupku, policie proti vám zahajuje řízení a na tom řízení může samozřejmě být ztráta bezúhonnosti a v rámci toho řízení může jako první úkon v tom řízení být rozhodnutí o tom, že ty zbraně se vám zadrží. A součástí toho zadržení je i to právo té policie násilně vstoupit do toho objektu, kde ty zbraně jsou, v případě, že odmítnete. To všechno ten paragraf 20a řešil toho v té novele v roce 2016 a ta práva policie má, ale říkám, pravděpodobně toho bylo tolik a ten podezřelý nebyl v tom šefříčku tak vysoko, aby tato procedura s tím byla provedena. Víte, mě zase tam mám další otazník. Je to velice zajímavé, že s tím přišli až po konci, že to byl vrah v těch Klánovicích ten stejný. A teď zase po čase přišli, že tam našli nějaký dopis, kde se k tomu přiznával. Vzhledem k tomu, že z osobní zkušenosti nevěřím policii, tak já mám pochybnosti o tom, že to skutečně je tak, jak to bylo. Je to oficiální, musíme tomu věřit, jo? Nebo je to tak bráno, ale já nevěřím. Ale já upřímně řečeno, co se týče zkoumání těch stop, to znamená zajištění stop, jejich znaleckého zkoumání na odboru kriminalisticko-technických expertíz, krajského ředitelství a tak dále, do toho už je zaangažováno tolik lidí, že v případě, že by tam došlo k nějaké manipulaci s důkazy, tak to praskne. To znamená, já si nedokážu technicky, ne morálně třeba, jako já, třeba někomu by se to mohlo hodit, že se našel vracha, aby se třeba někdo kryl jiný nebo něco podobného, dokážu si představit nějaké politické zadání, ale nedokážu si představit technické provedení v rámci policie, protože samozřejmě lidi jsou zvyklí na to, že vraždu ošetřuje jeden komisář, ať je to Berghammer, nebo je to Dalglish, nebo je to něco, nebo jsou to takový ty nesmysly, co teďka točí, já nevím, televize Prima, televize Nova a podobné věci. Takže tam je jakýsi hrdina, který dělá všechno a všechny má jakoby kruce. Tak ono to ve skutečnosti samozřejmě pravda není. To vyšetřování je poměrně rozsáhlá kolektivní práce a tam, jak si udělat věc tohoto typu, je technicky, jaksi prakticky nemožný, protože pochopitelně by do toho musela být zaangažována řada lidí, kteří by se s takovou věcí nesouhlasili. Takže i kdyby se tam třeba jeden z toho týmu policejního, jakože i policajti jsou lidi, chtěl utrhnout a chtěl něco třeba zakrýt nebo něco zaměnit, nějaké důkazy a tak dále, tak to není jednoduchý, protože pochopitelně třeba ty důkazy z těch Běchovic už jsou dávno zpracovány, jsou nahrány do systému v té počítačové podobě, ať už fotografie nebo ty výsledky toho komparačního mikroskopu a tak dále. To znamená, tam jakákoliv záměna
technicky si ji nedokážu představit tak, aby to vyšlo právě na tohoto pachatele, který je mrtvý a který už samozřejmě vypovídat nebude. Jo? A jako upřímně řečeno, i typologicky mi na toho člověka docela sedí, že tu vraždu spáchal. Ano, typologicky ano, ale já zase si říkám, jak on se o něm mohl dovědět, proč zrovna toho chlapa a proč zrovna to dítě, jak se o tom mohl dovědět, že ne, v tu danou chvíli byl venku, nebo ho tam vylákal. On si prostě viděl chlapa s dítětem a chtěl zabíjet. Prostě ty oběti byly ve špatnou dobu na špatném místě, a jejich cesty se potkaly s vrahem, to se mohlo stát komukoliv z nás, prostě tady je problém prostě to, že tato zrůda prostě existovala a říkám, zase není to vázáno pouze na tu silnou zbraň, může to být vázáno na jakýkoliv jiný nástroj, může to být vázáno na chladnou zbraň, na ubodání, na řeznou zbraň, jako na nějaký tyč, nebo může to být vázáno na nějaký dopravní prostředek, který se použije jako zbraň, může se použít jako zbraň kámen, prostě cokoliv, jo, cokoliv, co učiní ten útok důraznější a způsobí ten tím pachatelem požadovaný následek smrti. To znamená, tady skutečně ty lidi, ty oběti prostě měli smůlu, že byli ve špatnou dobu na špatném místě. Teďka bych se rád s vámi popovídal, že jste odborník o zbraních. On tam měl na tom videu tu pušku, která byla modifikací M16, která byla modernizovaná, přidaná, tam byl ten dalekohled a tak, kde byla modernizovaná, byla to opravdu velmi moderní puška. Potom se ví z veřejných zdrojů mainstreamových, že měl brokovnici, kterou si ustřelil hlavu nakonec, protože tam v té zprávě bylo, že tam bude muset proběhnout identifikace, protože utrpěl devastující zranění. Ale pak jsem taky četl, a to je moje otázka, pane Skalický, někdo tam říkal, že taková zbraň stojí 200 tisíc, ta M16, nebo jak se to teďka jmenuje. I pak jsem zase četl 100 tisíc, pak jsem slyšel 40 tisíc. Kolik taková zbraň, tak v průměru, opravdu kvalifikovaným odhadem může stát, a kolik ten kluk musel vynaložit na těch 7 zbraní, nebo kolik jich měl, peněz? 24-letý student přece neoplývá tak velikými finančními zdroji. Domnívám se, že určitě ne a že tam musela být podpora rodičů. Ta samotná puška, byla to puška AR-10 americké výroby, ta samotná bez toho do vybavení stojí 90 tisíc korun. S tím dovybavením, které na tom bylo, ji typuju asi na 160 tisíc korun. Potom samozřejmě tam bylo jmenovány další krátké zbraně a dlouhé zbraně, to znamená, že tenhle cen jedinec měl ve zbraních nějakých 300 až 400 tisíc korun, když připočítám střelivo. Během půl roku. Pochopitelně, asi si o ty peníze říkal doma, to samozřejmě nevím, to je zase věcí, to vyšetřila policie, zaplať pámu, jedna členka rodiny, otázka, jak bude schopná vypovídat, ale žije, to znamená, může ty informace poskytnout k tomu, tak je věcí, jestli prostě nějakým způsobem prostě mu to ty rodiče dávali jako sami, nebo jestli je nějakým způsobem k něčemu tlačil a jak to v té rodině bylo, já si tam nedokážu si představit, že student, byť ohodnocený, loňská bakalářskou práce byla ohodnocena nějakým polským institutem, studoval dějiny Polska, tak by tyto prostředky měl z nějakého stipendia nebo z nějakých brigád. To asi opravdu ne. Takže tam je samozřejmě otázka právě získání toho prostředku, těch prostředků a okolností, za jakých ty prostředky získal. Ale opravdu ty zbraně byly podle mého názoru kvalitní, podle mého názoru velmi nebezpečné. Ta AR-10 je vráže 308 Winchester, to znamená, tam třeba je otázka, to taky se třeba asi tím bude zabývat generální inspekce bezpečnostních sborů, ve chvíli, kdy ta evakuace probíhala tak, že ty lidi nějakým způsobem běželi po ulici, tak samozřejmě se dostali do ohrožení z pohledu té dlouhé střelné zbraně, kterou ten pachatel disponoval, to znamená, otázka je samozřejmě, jak se v této situaci chovat, jestliže má někdo dlouhou zbraň, tak asi nemá smysl utíkat, ale má smysl se skovat, abych nebyl vidět. To znamená,
za podvozek tramvaje nebo prostě za něco, co je hodně pevné, co je neprůstřelné. V žádném případě to nemůže být popelnice, nemůže to být nějaký popundek, nemůže to být auto. To všechno nemá žádný význam, ale buď teda skutečně se skovat, že nejsem vidět, to znamená někde za rohem, někde ve sklepě, někde v nějaké místnosti, anebo za něčím, kdy víceméně, když očekávám, že ta střelba půjde z nějakého prostoru, takže z toho prostoru nejsem vidět a jsem kryt nějakou překážkou, která je neprůstřelná, to znamená kamenná zeď, nějaké schodiště nebo něco, co prostě skutečně je pevné. Takže takhle, no, jak tam, je to zastavěcí vyšetřování, ale faktem je, že jako ještě štěstí, že to byl student filozofické fakulty, kde ty lidé bývají jaksi méně praktičtí a to zacházení se zbraněma až na výjimky není jaksi dobré, protože ty díky tomu zásahu policie a také díky tomu, že s těma zbraněma asi neuměl zacházet jaksi moc dobře, tak ty následky nebyly ještě horší. Teďka se by mě zajímala ještě jedna věc, když už se bavili o tom. Pane Skalický, já jsem se samozřejmě koukal na jako každý člověk, protože se mě to, abych se vám přiznal, tak mě to hrozně sebralo jako člověka, protože nevinný lidi umírat, zbytečně mladý lidi, to je to tragédie, navíc před Vánoci, nevím, proč si to vybral před Vánoci, možná právě proto, aby udělal, jak říkali, víc bolesti a o Vánocích tím spíš. Ale vysvětlete mi, proč ta policie ty evakuované studenty hnala podél té budovy směrem ke Karlovu mostu. No, to je právě to, co bude muset asi ten velitel zásahu také vysvětlit. Tam bude třeba důležitá ta časová osa, kdy byl vydán pokyn k tomu, aby podél té budovy ty lidi byli evakuováni a kdy bylo zjištěno, že má dlouhou zbraň. Protože s krátkou zbraní by byly relativně v bezpečí, ta dlouhá zbraň bohužel ta míra ohrožení, kdyby s ní uměl zacházet, jakože naštěstí neuměl, tak ta dlouhá zbraně by způsobovala ohrožení konkrétních osob, to znamená ne, že střílí naslepo a někam se to dostane, ale konkrétní osoby, na kterou namíří, tak na 600 metrů. To znamená, že tam skutečně jaksi, tam bude to věcí vyšetřování a hlavně toho určení toho času, kdy policie zjistila, že má dlouhou zbraň a kdy dala pokyn k tomu, že ty osoby budou víceméně směřovány k tomu Karlovu mostu. Policie tam má ještě jeden problém, za který byla právě kritizována v tom cvičení, které pořádala v rámci toho té akce v Paláci kultury. A to je to, že v případě jaksi tohoto zločince vám hrozí riziko, že se vám ten zločinec namíchá mezi prchající rukojmí a pokusí se uniknout. To znamená, zahodí někde tu zbraň, třeba si změní nějaký vizáž, změní si bundu, sundá bundu nebo něco podobného a namíchá se mezi ty prchající studenty. Konec konců byl to student, to znamená věkově vzhledem všim odpovídal. A ta policie samozřejmě musí řešit i tento problém, to znamená, že je potřeba někam ty studenty nebo ty uprchající rukojmí někam prostě dát jaksi do bezpečí, ale potom samozřejmě za dodržování nějakých bezpečnostních opatření, protože dále, jestli se mezi ně ten pachatel namíchá, tak může být dále ozbrojen, tak nějakým způsobem kontrolovat jejich totožnost, nebo alespoň vylučovat, že některý z těch rukojmí, nebo těch, kteří se prohlásili za tu rukojmí tím útěkem, je tím pachatelem. Jo? Samozřejmě jde o to, aby ten pachatel neprchl a nemohl páchat tu trestnou činnost dál. Takže to je další úkol, který samozřejmě policie má a který jako samozřejmě následuje po té záchraně těch životů, tak následuje to pochopitelně prvotně zachránit životy, ale potom je pochopitelně důležitý zadržet toho pachatele a eliminovat jeho další možnou trestnou činnost. Dále by mě zajímalo, vy už jste to zmínil, on si tam přenes ten svůj arzenál kompletně na tu Buzovu, to jsem se, jestli to někde psali, tak mě to uniklo. Psali to, já jsem myslím, že na iDNESu byl seznam těch zbraní. Bylo to 7 zbraní, nějaké tlumiče. Tlumič je považovaná za zbraň, takže on těch zbraní měl jako víc, ale samozřejmě tlumič nestřílí, tlumič jako nemá žádný význam, takže celkem zbytečně považovaná za zbraň. A bylo to asi 7 zbraní, které skutečně jako střílely a většinu těch zbraní, nebo všechny,
měl právě na té fakultě. Já říkám, jak jsem studoval vysokou školu, mě by jaksi, mě nenapadlo, kde bych na vysoké škole mohl mít zavazadlo tohoto objemu zabezpečené tak, abych prostě nějakým způsobem tam mohl nechat něco takhle ceného a takhle choulostivého, řekl bych, na přechovávání. Takže nevím, jestli to je nějaký nový mores na vysokých školách, že prostě tam studenti skoro bydlí, nebo nerozumím tomu, jo. Já to taky neznám. Ale pochopitelně kam je to možný. Kam nejhorší asi je prostě ten jaksi pokles, nebo ta úroveň toho duševního zdraví v té společnosti, tak bohužel ta glorifikace duševních poruch a deviací a ten fakt, že jak se ryba smrdí od hlavy, tak to tady prostě máme. Další dotaz na vás jako na odborníka. Dočetl jsem se v mainstreamu, že policisté požádali ten systém Agáta, to znamená to vysledování mobilních telefonů, a přečetl jsem si na Novinkách, že ten mobilní telefon byl vysledován až do Únhoště, pravděpodobně tam tudy vede autobusová trasa z Hostouně do Prahy, a tam, že pravděpodobně v té Únhošti ten telefon vypnul. Ale já jsem se domníval, že pouhé vypnutí telefonu nestačí na to, aby nebyl ten telefon lokalizován a identifikován, že se musí vyndat baterka. A protože nepředpokládám, že by měl mladý člověk, 24-letý starý telefon s vyndavací baterkou, u těch moderních se to teda nedá vyndat, ta baterka, jak teda je možné to vypnout? Jak to tam psali? Takhle, když je osoba podezřelá a jaksi je použito nějaké technické zařízení k jejímu sledování, třeba si nějakým způsobem doplní auto o nějaké sledovací zařízení, tak tam samozřejmě to vypnutí toho mobilního telefonu nepomůže. Jestliže ta osoba jaksi nebyla prověřována v rozsahu toho, že by proti ní bylo použito nějaké technické zařízení a bylo spoléháno na její mobilní telefon, tak tam samozřejmě vypnutím toho mobilního telefonu dojde ohlášení od buňky a to je ten přenosový bod toho telefonního systému a tím pádem ho nelze najít. Takže to vypnutí telefonu stačí, ten vypnutý telefon samozřejmě jaksi nelze lokalizovat a ten vypnutý telefon on vypnul tuším, že ve 12 hodin 17 minut v Únhošti. Ano, ano. A znovu ho zapnul podle zpráv, které jaksi byly, tak ho znovu zapnul až ve 14.35. a byl lokalizován v revoluční. To znamená, až po ukončení té neúspěšné akce v Celetné, kdy policie zjistila, že v Celetné není, tak ho měla identifikováno na buňce v revoluční. Ta buňka je plus minus nějaké metry, není to úplně přesná lokalizace, je to plus minus nějaké metry, ale samozřejmě věděli, že ho mají venku a že něco prostě se děje. Takže opravdu to prostě ta policie v tomto směru nepochybila, snažila se prostě ho lokalizovat, jak to šlo, a ve chvíli, kdy ten telefon byl lokalizovatelný, tak ho lokalizovala. Samozřejmě zase bude muset ten velící toho zásahu jaksi vysvětlovat, proč, když byl lokalizován revoluční, proč ty hlídky byly tam, kde byly a nebyly jinde a tak dále. Ale jak říkám, to jsou technikálie, které my tady, když budeme kritizovat, tak akorát tak si se sebe uděláme neprofesionály, to nelze, protože to skutečně je potřeba dát do kontextu s tou danou situací v tom daném okamžiku a do kontextu s těma informacema, který ten velící zásahu měl, to znamená bez znalosti té věci, k tomu nelze dát relevantní stanovisko, jestli to udělal dobře, nebo jestli to udělal špatně, popřípadě do jaké míry to udělal špatně. Tak a po přestávce, že máme 20. hodinu, uteklo to jako voda, tak budeme ještě hovořit o dalších věcech, co se týče tohoto případu, a především to, jak se mají ti lidé, kteří se odstnou, jak se správně řekl, v nesprávnou dobu na nesprávném místě, jak se mají zachovat,
co je nejlepší a tak dále a o dalších podrobnostech. A potom budete moct i psát SMSky z dotazy na pana odborníka Skalického a i volat. Ale jak říkám, nejdřív tady mám ještě pár otázek ze studia, takže se budu, pane Skalický, těšit ve 8:45 opět naslyšenou. Já taky děkuji vám za důvěru a budu se těšit. Nashledanou zatím. Nashledanou zatím. Máme po přestávce a já volám pana Jana Skalického. Slyšíme se? Přeji ještě jednou dobrý večer. Já taky přeji ještě dobrý večer a já mám na vás ještě několik dalších otázek. Já se podívám, kolik tady máme dotazů. Zatím tady nejsou žádné dotazy, tak budeme pokračovat. Pane Skalický, já jsem vzhledem k svému zaměstnání prošel několika psychologickými testy, anebo školeními spíše, ne testy, školeními, kdy nás učili, jak se dostat na kobylku lidem, se kterými děláme rozhovory a tak dále, tak dále. Pak jsem si přečetl psychiatrické vyšetření Olgy Hepnarové, což je obdobný čin, kde se jako důvod k té nenávisti k lidem vysvětlovala její nevyhraněná sexuální orientace a negativní postoj k homosexualitě v té době, v té společnosti, což jí v podstatě postupně přivedlo k nenávisti k lidem jako k živočišnému druhu. A já si tak kladu otázku, co by mohlo být příčinou tohoto strašlivého činu u mladého, inteligentního, poměrně úspěšného studenta? Co podle vás mohlo přivést tohoto člověka k tomu, že měl touhu vraždit? Já v tomto případě vůbec nemám odpověď. Já to nevím. Ten člověk skutečně i podle těch fotografií, které třeba zveřejňovala Filozofická fakulta z toho oceňování bakalářských prací, vypadal naprosto normálně. No právě. Já jsem dokonce strávil nějakou hodinu svého času, když jsem přečetl tu jeho bakalářskou práci, která se týkala toho nešťastného polského povstání proti Haliči v roce 1846 v rámci té snahy o osvobození Polska. Tam není nic, nebo aspoň já se svými schopnostmi, nejsem psychiatr, já jsem tam nenašel nic, co by nasvědčovalo k tomu, že to píše psychopat. Byla to normální práce, dokonce na úroveň té současné, jaksi současného vysokého školství bych řekl průměrná, protože ty práce některé jsou šílené, ty mají práce ani, jaksi já třeba, když studuju, nebo když čtu ty reakce studentů Filozofické fakulty, kteří píšou na internet, tak tam někteří neumí ani pravopis, tak tady to nebylo. Takže opravdu nemám k tomu vysvětlení. Ty předchozí masové vraždy, které tady byly, tak tam většinou nějaké jaksi vysvětlení bylo už hned začátku, anebo aspoň v průběhu toho vyšetřování, takže zbývá jaksi doufat, že se to vyšetří, že prostě na to policie nějakým způsobem přijde ve spolupráci se znalci, kde došlo k tomu zlomu a kde, co byla vlastně tím rozhodující spouštěcí faktor pro to neuvěřitelné zlo. Ale opravdu to nevím a neumím to říct. Co se týče těch minulých událostí, tak v roce 2009 4 oběti plus vrah, tam byly rodinné spory, že jo? Ano. Byl to cizinec. V roce 2015 nešťastný Uherský Brod, který právě vyvolal tu změnu zákona a řadu těch zpřísnění, které teďka víceméně říkáme, že ten zákon je skutečně jako asi nejlépe postavený. Tam bylo 8 obětí plus vrah a tam byla jaksi dlouhodobá změna duševního stavu s tím, že ten jedinec už měl a ten zbrojní průkaz přijít a tam to bylo v řízení, akorát to policie nestihla, ale tam se vědělo o tom, že ten problém tam je. V roce 2019 nešťastná Ostrava, 7 obětí, tam byl člověk, který byl stižen víceméně, sice oni ho prohlásili, že byl duševně zdrav, ale byl to jedinec, který žil v přesvědčení, že má onkologické onemocnění a úmyslně není léčen. To znamená, on víceméně se šel pomstit lékařům za to, že ho neléčí z jeho rakoviny, kterou neměl. To znamená opět z mého pohledu psychopat. A co bylo spouštěčem tohohle z toho, co se týče toho lesního vraha, který plánoval tu asi daleko největší vraždu, kterou nestihl udělat, tak tam víceméně
ty posudky byly pouze o bezcitnosti a jaksi neschopnosti soucítit s kýmkoliv a přitom to, ten inteligenční kvocient toho zločince byl více jak 130. To znamená, byl to velmi inteligentní člověk. Máme heparinového vraha, který dostal do životí 7 obětí plus 10 pokusů a opět víceméně psychopat tého, kterého víceméně bavilo sledovat jaksi umírající, které nějakým způsobem poškodil, které zavraždil. Prostě opravdu nevím a říkám, to je spíš pro pana doktora Davida nebo pro nějakého jiného psychiatra, aby zaspekuloval, já to neumím. Já právě taky ne a docela jsem se nad tím zabýval, protože například u největšího masového vraha v naší doby, tedy u toho Nora Breivika, který zabil 77 lidí, tak tam byl politický podtext celá jasný. Ano, to je klasický terorismus. To znamená, on útočí na blíže nespecifikované oběti, ale chce dosáhnout nějakého politického, náboženského nebo společenského cíle. Klasika, ale to samé byly útoky v Paříži, že jo? Ano, Hebdo. To všechno je terorismus. To samozřejmě je odsouzení hodné, ale ten motiv není pouze v hlavě toho pachatele, je tam prostě nějaká společenská situace, bo to byly současné útoky na civilisty v Izraeli ze strany teroristů z Hamasu. To všechno jaksi je nějakým způsobem odůvodněno nějakým tím společenským, náboženským nebo politickým motivem, nějakým cílem. Ale tady tohleto jediný cíl je zabíjet. To znamená, tady skutečně to je úplně mimo jakékoliv uvažování. No, přesně tak, protože máme tady Stodolovi, že jo, kteří vrazdili taky masově, že by se řeklo. Ano, ale to byly, a tam byla aspoň loupežná vražda, to znamená, tam byl ten majetkový motiv, ano, tady není prostě... Nic. Jo? Tady není nic. Tady je jenom to pamatujeme smysl. Jenom to. Teďka by mě zajímalo ještě jedna věc. Já jsem si taky přečetl takovou úvahu, co by měli dělat lidé. Kdyby se, protože ještě řeknu jednu věc, bohužel zatím se u nás nikdy nestalo, že by vrah vlítnul do školy a začal střílet. Co se ve Spojených státech, to je, říkám, hodně, hodně běžné. A co dělat v případě, jo, to chci ještě říct, četl jsem, že v těch Spojených státech probíhají v těch různých školách školení těch žáků od nejmenších tříd až po vysoké školy, školení, jak se chovat v případě, když tam přijde nějaký takovýhle šílenec, který je chce vyvražďovat. Co byste poradili lidem, kteří na to nejsme zvyklí, kteří se na neštěstí dostanou do podobné situace, protože, a teďka řeknu něco, co se asi nebude lidem líbit, já se obávám, že tento případ nezůstane ojedinělým. No, já doufám, že pro Boha snad nějakou dobu jo, protože to je takovouhle hrůzu opravdu zažívat asi nechceme. No, já se toho bojím. Faktem je, že ta naše společnost prostě je velmi poškozená, že jo. Máme starostu za vládnoucí stranu, který dlouhodobě jeví známky duševní nemoci a dokonce v takovém rozsahu, že už na něj dopadlo i trestní právo, který ho dlouho, jako bych řekl, hodně šetřilo, na rozdíl od ostatních. A ten funguje jako jakýsi maskot té strany a celé to vládnoucí panoptikum se s ním fotografuje a není jim to ani trošku hamba. Jo? A přesto, že jednoznačně prostě i ten poslední výrok, který třeba tenhle ten jedinec měl k té tragédii, tak on se spontánně dozval k trestnému činu nedovoleného zbrojování. Já jsem zvědav, jestli policie už koná, jestli třeba zjišťuje, jestli ten skutek je promlčen a jestli ten skutek třeba, jestli té zbraně se zbavil zákonným způsobem a tak dále, jestli to netrvá ten protiprávní stav. Pak máme členku vlády, která svým postojem k vraždě novinářsky slečny Duginové prohloubila morální dno této společnosti. A nejen co se týče obezcitnost, ale i o intelekt. Jo. Pak máme dalšího vysokého politika, který buď úmyslně nebo z důvodu nějakého svého kognitivního kolapsu, prostě, že je blbej, poškozuje obchodní vztahy České republiky s největší ekonomikou na světě a jehož 15-letý vnuk verbálně hrozil tím, co se na té filozofické fakultě před těmi 4 dny skutečně stalo. Máme vládnoucí garnituru, která nás vyzvala ke zneužívání tragédie, propagaci zločince, jeho skutku a vlastnímu zviditelňování, aby toto tragédii okamžitě k tomu využila. Jo? Adorujeme loupežné vrahy, mašiny.
část společnosti se s touto nerocí stotožňuje, protože neznají ta fakta, která o těch zločinech, anebo si ta fakta úmyslně manipulují ve své hlavě, aby to pro ně ty skutky byly přijatelné, protože prostě přepadnout pokladníka, okrát ho a koupit si za to vybavení dobytu a motocykl opravdu není politický odboj. To je jenom loupežná vražda, že jo? Přepadnout nějaký policisty a ukrát si zbraně, protože chci zbraně, není odboj, to je vražda, ano, nic víc, ano, jo? Loupežná vražda, jak má být. Jo, pak máme jednoho z nejvyšších představitelů armády České republiky, který den před Štědrým dnem hrozí válkou s Ruskou federací a víceméně tlačí populaci tohoto státu, aby tolerovala další ožebračování tím, že se budou kupovat nesmyslné hračky a přihrávat peníze prostě vládcům tohoto západního světa. Protože samozřejmě já toho člověka nepovažuji za úplnýho idiota, aby pochopil, že válka s Ruskou federací nemůže nebýt jaderná. To znamená, nemůže neznamenat zánik této civilizace, tohoto státu a nás všech, kteří tady jsme od jeho osoby počínaje po posledního žebráka konče. Takže jo, máme politika, který se mezinárodně dehonestoval vyvěšením banneru s uhrazeným z veřejných peněz, s jiným politikem ve vaku na zemřelé. A nyní je pobouřen tím, že někdo jiný za svoje peníze udělal to tady s jeho podobou a považuje to za výtržnictví. No, rozumíte, to je schizofrenie, tak jako buď je to výtržnictví, ale potom jsem výtržníkem sám a musím se jít přihlásit a nechat se potrestat, anebo to je v pořádku, je to dovolená politická recese, politický boj nebo politické nějaké zesměšňování, ale prostě musí tam být nějaká ta duševní prostě kontinuita toho myšlení, že jo, nemůže to být, jo. Máme další političku, která prohlásila, že jaderná válka s Ruskou federací by byla naší povinností, a naší povinností je zemřít za zájmy nějakých jaksi globálních zločinců. To máme politiky, kteří veřejně tvoří etalony blbosti, idiocie, derebáctví, takže jako pro boha, jak ta naše společnost má vypadat, když má tyhle vzory? A teďka, pane Skalický, máte pravdu, já bych to podepsal taky, co říkáte. Na druhou stranu ještě druhá část té otázky. Jak by se měli podle vašich zkušeností a znalostí chovat lidé, kdyby se dostali do takové situace, do jaké se dostali studenti na Filozofické fakultě? A ta ještě další otázka, mě zarazilo jedna věc, mluvil o tom pan Zaorálek, který ve třetím patře přednášel svým studentům, měl tam přednášku a nahoře se tam střílelo a oni o tom nevěděli. Jak je to možné, že tam nebyli okamžitě, když tam existuje přece školní rozhlas? Já upřímně řečeno, na Filozofické fakultě jsem byl na přednáškách párkrát v životě a nevím, jestli tam je školní rozhlas, nevím, jestli tam funguje do teďka. Určitě tam asi nějakým způsobem nyní bude zaveden, ale pochopitelně opravdu nikdo nepočítal s tím, že může dojít k takovéto situaci. Samozřejmě policie s tím počítala, policie to cvičila, ale určitě nepočítala s tím, že to bude v této konkrétní budově, v tomto konkrétním čase a s tímto konkrétním pachatelem, že proto samozřejmě nemohli vědět. Takže je to možné samozřejmě, že se v tak velké, tak rozsáhlé budově, navíc stará budova, kde pochopitelně se to nějakým způsobem ta střelba utlubí, když je to ve velké větší vzdálenosti, tak je možný samozřejmě, že na jedné straně budovy probíhá krveprolití a na další straně budovy nebudou nic vědět a bude tam probíhat výuka, to samozřejmě možné je. Co se týče toho rozhlasu, tak samozřejmě jedna věc je, že ten rozhlas tam musí být, což nevím, jestli tam je, a pak musí být někdo, kdo poskytne kompetentní informace do toho rozhlasu. Ano, ano. A já, mě upřímně řečeno nenapadá, kdo by to měl být v té dané chvíli. Jo? Mně nenapadá, i kdyby to byl třeba velitel toho zásahu policie České republiky, který by měl dávat pokyny těm studentům, tak ten policista by musel najít, kde ta místnost je, musel by si rozmyslet, co jim bude říkat, musel by si rozmyslet, co jim v jakou chvíli řekne, jak načasuje ty informace a k tomu on musí rozhodovat, k tomu on musí nějakým způsobem přijímat rozhodnutí. Takže jako mě dost, jaksi při té vlastní akci
asi jediný nějaký heslo nebo nějaký kódový slovo, který by znamenalo zamknout dveře, zabarikádovat se v učebnách, to asi by tam mělo být, a, nebo by tam mělo být nějaké v učebně nějaké červené světlo, kdy, když se rozsvítí, tak ty studenti budou naučeni na to, že prostě se zavírají dveře a za dveře se staví nějaký nábytek, aby nebylo možné je rozrazit. To asi je možné, ale potom, jak už jsem říkal, to ukončení té akce a třeba ty prohlídky těch učeben, zase tam neskrývá někdo, kdo by tam být neměl, tak to by mělo být skutečně už řešeno tou policií České republiky a mělo by to být řešeno tak, aby nebyli ty studenti víc vyděšeni, než jsou. To znamená, aby tam nemohlo dojít dalším zraněním právě třeba z toho strachu, z té paniky, že někdo se zachová jaksi nepříčetně, ale nemůžeme mu to brát za zlý, protože prostě on se na chvíli neovládá a třeba vyskočí z toho okna. Tak a máme tady telefonát, tak já ho vemu. Dobrý večer, stíšte si prosím rádio. Už činím, už jsem učinil. Dobrý večer, tady je Petr Luft u telefonu. Dobrý večer. Dobrý večer. Mohu hovořit? Ano. Tak dobrý večer, Petr Luft, zdravím pana Skalického, zdravím vás a všechny posluchače. Já samozřejmě teďko nebudu rozebírat to, co bylo řečeno, ale chtěl bych říct takový všeobecný řečení nebo bonmot, který lecos ve společnosti o čem hovoří a mohl by možná něco napravit. A to je, viníkem špatných skutků není jen ten, kdo je vykonává, ale také ten, kdo o nich ví a nic proti nim neudělá. A já teda osobně se snažím, a neberu to jako za nějaký práskačství, udavačství, reagovat na některé konání a události v normálním běžném životě tak, že toho dotyčného, který mi jasně zjevně připadá, že se chová proti společensky a tak dále, tak mu trošku i za cenu toho, že jsem v nějakém ohrožení, že by mi rozbil třeba hubu, tak mu řeknu, co si myslím o tom, co vykonal a co si o tom. A mnohdy budete se divit, ten člověk ne, že by mi napadl, ale on se zamyslí a řekne, dá mi za pravdu. Takže to bych viděl jako trošku, aby lidi skutečně zase opět od spoda se všímali, co se děje a trošku to nějak, pokud to jde, regulovali a směrovali správným směrem. Takže dobře. To je všechno a mějte se hezky. Mě taky děkuji. Naschledanou. Já taky děkuji a nezbývá než souhlasit, ale samozřejmě je potřeba velmi pečlivě zvažovat, když někomu jdete jaksi domluvit nebo někoho jdete požádat o to, aby třeba změnil svoje chování, tak ve vztahu ke komu to děláte, jestli toho člověka aspoň trošičku znáte, jaká bude jeho reakce, protože pochopitelně ten ta reakce může být i nepříčetná a může se skutečně otočit proti vám. Tak já tady mám teď další SMSku. Dobrý večer, pánové. Za socialismu byly zbraně občanům zakázané a to bylo správné. Tento systém to povolil a teď budeme sklízet sedbu zlou, píše Michal 62. Tak já bych řekl, že nebyly zakázané, pane Michale, ale pane Skalický, prosím. Určitě zakázané nebyly. Krátké zbraně byly vyhraženy jaksi oblíbencům režimu a za to jaksi bez jakýchkoliv jaksi regulace. Tam nebyl potřeba skládat zkoušku odborné způsobilosti nebo něco podobného. Tam skutečně ten oblíbenec režimu tu zbraň dostal. Co se týče dlouhých zbraní, tak ty víceméně dostal ten, kdo se chtěl věnovat myslivosti a dostal je celkem bez ohledu na tu občanskou angažovanost, zda byl nebo nebyl protagonistou tehdejšího režimu. To znamená, zbraně nebyly zakázané, zbraní bylo méně, ale je potřeba si uvědomit, že i v té nelegální sféře těch zbraní bylo méně a byly méně používány, to znamená, nebyl takový důvod ty zbraně používat na svoji obranu. Ta doba byla trošičku jiná a já jsem přesvědčen o tom, že to neštěstí nebo ta tragédie, ke které došlo na filozofické fakultě, byť se jednalo o zbraně legální, takže bude skutečně odhaleno to pochybení, kde se to stalo a bude to nějakým způsobem prostě vyřešeno tak, aby
ta možnost toho dalšího selhání nebyla. To znamená, proškolí se třeba ty lékaři, kteří dávají to potvrzení o zdravotní způsobilosti. Chci připomenout, že za i minulého režimu se páchala trestná činnost. Právě jsme měli třeba ten útok té Hebnarové, že jo? A rozhodně ta doba nebyla bez vady, co se týče kriminality. Pokud je o počet vražd, tak byl v některých letech v minulém režimu vyšší, než je teď. Já bych ještě dodal, pane Skalický, i panu Michalovi 62 jednu věc, co jsem se dočetl. A dočetl jsem se to před tím střílením nešťastným v té filozofické fakultě. Ve Spojených státech, v jakémsi městě, přijel do toho jeho velkých obchodňáku Walmartu šílenec s tou pumpičkou brokovnicí a že tam jde postřílet lidi. Vystřelil jednou do vzduchu, aby ho všichni slyšeli, pak střelil na jednoho člověka, toho zabil, ale byl tam jeden člověk, který měl sebou krátkou zbraň a ten ho okamžitě zezadu, tedy, ale okamžitě ho odprásknul, zastřelil ho. Nebyl vůbec stíhán, naopak mu policie poděkovala, ta místní, že zabránil daleko více obětem. Proto říkám, že pokud by se něco takového stalo a lidé by nosili tu svoji zbraň sebou, tak by se mnoha případech mohlo zabránit těmto masovým vraždám. Pane Skalický, jaký vy na to máte pohled? Takhle, nošení zbraně má samozřejmě svůj význam. Rozhodně toho vraha bylo možné zastavit uvnitř té fakulty, ale samozřejmě těžko chtít po studentech filozofické fakulty, aby chodili ozbrojeni. Jsou to lidi, kteří jsou vzdálenější tomu racionálnu. Jo? Je to, tam jde o to, že on je rozdíl mezi jaksi technickým studentem a humanitním studentem v tom, že třeba tu historii nebo ty různé ty filozofické obory, ty můžete modifikovat, můžete nějakým způsobem znásilňovat. Třeba v současné době je znásilňována historie a celkem ty lidi jsou nějakým způsobem manipulováni. A může to být úspěšný. Pak, když se někdo pokusí ve fyzice zmanipulovat omův zákon, tak mu vyhoří byt a je klid, že jo. A tam to nejde, jo. To znamená, že pak, když instalatér nebude jaksi respektovat přírodní zákony v případě budování kanalizace, tak si z obejváku dělá žumpu a je to vyřešený. Což samozřejmě u těch humanitních studií lze tu historii libovolně pozměnit, libovolně modifikovat, libovolně s ní manipulovat. Takže většina těch oborů je poměrně jako choulostivá a samozřejmě ti lidé na té filozofické fakultě jsou snadněji manipulovatelní než ti studenti těch technických odborů, kteří se musí smířit s tím, že prostě přírodní zákon je přírodní zákon a nerespektování přírodního zákonu jaksi k výsledku nevede. Takže nerespektování jaksi nějakých pravidel v rámci humanitních studií většinou k výsledku vést může. A kam to je asi ten rozdíl, který tam je, jo. Takže tam skutečně jako chtít po studentech té filozofické fakulty, aby nosili zbraně, by bylo jaksi asi moc. Konec konců i hned po té střelbě vyšla jakási petice od nějakého Davida Dvoriaka, který se prohlašuje za studenta filozofické fakulty Univerzity Karlovy, která právě požaduje obezení přístupu ke zbraním, jo? Tak je to stejně hloupé, jako by někdo napsal petici, že je potřeba omezit jaksi přístup na studentů na filozofickou fakultu, protože studenti filozofické fakulty po sobě střílí a jsou nebezpeční. Jo, je to stejně hloupý od toho Davida Dvoriaka, ale samozřejmě z té jaksi protistrany logicky uvažujících lidí takhle stupidní nápad nikdy nepřijde, aby napsal tuhle petici. To znamená, že je pouze tato petice, protože pochopitelně ty druzí, kteří řeknou, jako ne zbraně, ale lidé jsou nebezpeční, no tak to považuje za takovou samozřejmost, že na to nebude dělat petici, že jo. Takže o tom to je, je to prostě o tom racionálnu, o tom prostě jaksi
Jo, třeba pouze filozofická fakulta třeba zažila takzvanou stávku za klima, kde došlo k nějakému zničení vybavení dokonce, co jsem četl v médiích, jo. Ale samozřejmě ta podmínka, aby někdo stávkoval za klima, je musí, že o tom klimatu nesmí nic vědět, jo. Že nesmí vědět, jaká jsou fakta, nesmí vědět, že to je oteplovací náboženství, že to je podvod a tak dále. To znamená, že nečekejme prostě studenty přírodních věd, že prostě budou stávkovat za klima, protože ty o tom něco vědět musí a ty musí respektovat ty přírodní zákony, zatímco na těch humanitních studiích celkem toho respektovat může a musí málo a může se všechno modifikovat, takže podle toho to vypadá. No. To je prostě, je to rozdíl mezi těma lidma. Samozřejmě jako filozofická fakulta má svoje podstatnění, ty lidi potřebujeme v té naší společnosti, potřebujeme historiky, potřebujeme různé jazykovědce a podobné věci, ale prostě jestliže vrah půjde někam vraždit, no tak ta filozofická fakulta, ta má asi nejmenší jaksi pravděpodobnost, že se setká s ozbrojeným odporem. Jen dvě věci. Za prvé, už Hermann Göring při Norimberském procesu prohlásil, že vítěz píše vždycky historii, a prohlásil dále, kdybychom vyhráli my, tak dneska tady sedíte vy a historii přepisujeme my. To je jedna věc, je to pravda. A druhá věc, já mám rád, pane Skalický, staré zbraně. Já nemám rád zabíjení, nemám rád vraždění, nemám rád války, ale mně se líbí staré zbraně jako umělecké kousky. A tehdy mi někdo říkal, jak můžeš mít rád zbraně, když jsou určeny k zabíjení. Já jsem mu tehdy řekl, to, co říká v současné době Soňa Zikmundová, zbraně sami nezabíjí, vždycky zabíjí člověk. Přesně tak. Jo, tak říkám, problém je samozřejmě ten jedinec, který tu zbraň drží v ruce, a když nebude držet v ruce silnou zbraň, bude ve smyslu trestního zákoníku držet v ruce jinou zbraň, pakliže bude on chtít, a tou zbraní může být skutečně cokoliv, co si můžeme vymyslet. Může to být prostě nádoba s plynem, může to být nějaké elektrické zařízení, může to být první prostředek, může to být prostě cokoliv, co si můžeme vymyslet. Kámen, klacek. Může to být cokoliv, může to být chemická látka, může to být skutečně cokoliv, co může někomu ublížit, pak když bude chtít ublížit, tak samozřejmě nebezpečný bude, a není to o tom předmětu, ale je to o té myšlence v hlavě. Ano, ano. Tak mám tady další SMSku. Zdravím, obvodní lékař pachatele, který mu vydal potvrzení povolení na zbroják, má velký průšvih. Pokud se pachatel léčil na hlavu, tak to musel jeho obvodňák vědět. Ty klánovice provedl v lese, daleko od bydliště, právě proto, aby ho policie ještě neodhalila. Les znamená anonymita. Oběti tam měli velkou smůlu. Byla to nemocná zrůda. To, co jim teď na školách vtloukají do hlavy, se na něm podepsalo. Píše Marek od Pardubek a píše PS, přeji klidné svátky všem lidem dobré vůle. Do souvislosti mezi tím systémem vzdělávání a tou tragickou událostí to dalo jeden slovenský politik ze strany Hlas od Pellegriniho, současné koalice. Já bych tu souvislost jako úplně přímo neviděl, ale samozřejmě tam ten vliv na to je, protože kam ta minulost spíš nás provázela tou trestnou činností, která měla nějaký ten motiv, ať už majetkový nebo jiný, ale takové ty střelby šílenců. Je to o tom, že prostě dobrá doba plodí špatné lidi, ta doba, která tady byla, byla dobrá, životní úroveň vysoká a pochopitelně ty lidi neměli potřebné starosti, které měli v minulosti, to znamená, měli roupy a bohužel to ani ta úroveň té péče o duševně nemocné, tam asi určitě si pozvete někdy pana doktora Davida, ta úroveň té péče o duševně nemocné jaksi není nastavená tak, aby chránila tu společnost, tam spíš se dbalo na to, aby nebyla poškozena práva toho duševně nemocného, to znamená, ta nucená internace toho duševně nemocného musí být spojena s přímou hrozbou na život, zdraví či majetek jeho nebo někoho jiného,
ale to, že vykazuje nějakou, prostě je jenom magor, tak nestačí, aby nějakým způsobem třeba byl internován, takže říkám, je to o tom, o nastavení prostě té péče, o to duševní zdraví a nastavení limitů, kdo je duševně nemocný a kdo je zdrav. A to, že třeba se ta osoba jaksi nedokáže smířit s realitou nějakou jakoukoliv, už jsem tady zmiňoval, tak to je otázka prostě, jak se k tomu stavět, protože ve chvíli, kdy se nesmířím s nějakou realitou, tak potom přijde chvíle, kdy se nesmířím s jinou realitou a může to mít prostě nějaké následky. No. Tady, dobrý večer, další SMSka. Léčím se již 14 let na psychiatrii s depresemi a moje obvodní lékařka o tom nemá ani ponětí, ani nikdo okolo mě, píše posluchačka z Brna. No, já se nedomnívám, že o tom lékařka nemá ani ponětí, protože pochopitelně ten psychiatr ví, koho máte za obvodního lékaře a nepochybně s tím komunikuje. Tak a tady... Další věc, každá návštěva lékaře, u nás naprostá většina jak se lékařského ošetření probíhá přes zdravotní pojišťovnu, která to hradí. To znamená ve vyúčtování zdravotnických služeb pochopitelně ta psychiatrická péče je. To ano, ale u obvoďáku je to jiné, tam jsou, pane Skalický, kapitační platby. Ano, ale ten otázka je samozřejmě, jestli obvoďák má možnost sahat do účtu pojištěnce. To nevím. Co všechno se tam dělalo, protože pochopitelně ten obvodní lékař, on je jaksi oprávněn předepisovat nějakou péči v nějakém rozsahu, třeba laboratorní vyšetření za nějaké období, nějakou prevenci proti rakovinou a podobné věci, tak je otázka, jestli on třeba tam nenahlíží právě proto, aby se vešel do toho limitu, co je hrazeno ještě pojištěno, aby tam nebyla opakovaná vyšetření. Takže je tohle se potřeba nastavit a jinak samozřejmě jak ten obvodní lékař, tak ten psychiatr má právo komunikovat s tím centrálním registrem zbraní, to znamená ve chvíli, kdyby posluchačka byla držitelkou zbrojního průkazu, tak samozřejmě se to od policie dozví a ve chvíli, kdyby posluchačka přinesla doklad o tom, že chce zdravotní způsobilost na zbrojní průkaz, tak ten lékař je povinen tyhle věci po těchto věcech pátrat, než to potvrzení vydá, protože on svým podpisem stvrzuje, že ten dotyčný uchazeč těmi nemocemi, které jsou v té vyhlášce uvedeny, netrpí. On to musí vědět, že jimi netrpí. Jo, nesmí mít tu pochybnost. Další SMSka. Zdravím, pánové, možná jste o tom hovořili. Přišla jsem pozdě. Věří pan Skalický, že se jedná o stejného vraha na fakultě i v Klánovicích? Ptá se. A děkuje i vás z Moravy. Hovořili jsme o tom. Domnívám se, že technicky není možné, aby byly padělány důkazy v tom smyslu, že se jedná o stejného vraha. Nedomnívám se, že by si někdo z policie České republiky dovolil nechat jaksi volně běhat vraha dvouměsíčního miminka, protože pochopitelně by tu vraždu měl tady za chvilku znova. Máme prostě běhal by nám po světě psychopat. Není to možný. A domnívám se, že policie v tomto případě jaksi říká pravdu a že skutečně ta osoba, která vraždila v Klánovicích, vraždila na té filozofické fakultě. Bylo by to naprosto pro veřejnost dobrá zpráva, protože já jsem si přečetl spoustu článků, že tam ty lidé mají strach v okolí Klánovic, aby se něco nestalo dalšího, že to běhá po svobodě a tak dále. Takže teďka už ti lidé vědí, že ten vrah je po smrti. A že už je nebude ohrožovat. Tak mám tady další dotaz. Dobrý den. Dlouhodobě sleduji chování studentů Univerzity Karlovy. Karel IV. Se musí v hrobě obracet, co na jeho univerzitě vyučují. Věřím, že těch nebezpečných studentů tam bude mnohem více. Je to dlouhodobě ideologicky tvarovaná banda, píše Pepa z Ostravy. No, samozřejmě asi zmiňuje takový ty nepěkný příklady, to znamená ty takzvaný novináře, že část jsou novinářští prostituti, kteří napíšou za peníze cokoliv,
Další část jsou novináři, kteří píší o čemkoliv, aniž by o tom cokoliv věděli. To znamená, tam samozřejmě různý genderový pavědy a podobné věci, to tam samozřejmě je, ale říkám, filozofická fakulta, potřebujeme někoho, kdo umí jazyky, potřebujeme někoho, kdo umí kulturu, potřebujeme někoho, kdo umí historii, potřebujeme archeology. To znamená, ta filozofická fakulta vzdělává potřebné profese, které samozřejmě v rámci zachování té naší civilizace jsou nutné, ale na druhou stranu problém humanitních věd je právě v té manipulovatelnosti, že u té fyziky, u té chemie, tam narazíte na přírodní zákon a ten vás velice rychle uvede do reality, že to je jinak, než se snažíte přednášet, proto třeba je takové šílenství a takový útok na matematiku jako na takovou královnu věd, protože pochopitelně matematické zákony jsou dané a nedají se ničím okecat a nedají se prostě ideově něčím přebít, zatímco na těch humanitních vědách prostě tyhle ty možnosti jsou. To znamená, kam ti lidé jsou tam jiní a třeba teďka jsem sledoval Elona Muska na jeho X, nyní Twitter, nebo dříve Twitteru, nyní X a ten tam právě třeba píše 25. prosince, schválně si ho otevřete na Twitteru, kde máte Twitter, tak tam píše Gelmanova amnézie, to znamená, proč třeba lidé věří těm médiím těch novinářů, které jste třeba zmínil, to znamená, zdůvodňuje tam právě tu lidskou vadu nebo vadu v lidském mozku, kterou většina lidí má, tím, že prostě věří naprosto nedůvěryhodným médiím obsazených těmito produkty této školy nebo podobných škol, tak je to skutečně o tom, že prostě vy víte, že tam třeba ten článek, který čtete od toho pseudonovináře, je z vašeho oboru a vy víte, že to je nesmysl, ale otočíte stránku v těch novinách a že to je pouze u těchto médií, když vám lže někdo do očí, tak tohle to nefunguje, ale u toho média vy otočíte stránku, vy jste si přečetl v těch novinách úplný nesmysl, protože jste odborník na tu danou problematiku a vidíte, že novinář se zbláznil. Ten Elon Musk to uvažuje, prodává například, že je tam napsáno v tom článku, že mokré ulice způsobují déšť. Jo, takový hodně křiklavý příklad. Takže prostě otočí příčinu a následek ten pisálek, protože o tom vůbec nic neví, a vy otočíte stránku a čtete další článek o problematice, o které vy nic nevíte, a vy zapomenete na to, že na té předchozí stránce byl nesmysl a lež, a tomu článku o problematice, o které nic nevíte, vy to vezmete a věříte tomu. To je, jak říkám, je to velice zajímavá úvaha Elona Muska na poměrně významného majitele X, nebo dříve Twitteru, a bohužel teda z části pravdivá, která právě směřuje směrem těm novinářům, ať už jsou to ti, kteří píšou všechno, anebo kteří píšou o čem nic nevědí, nebo kteří píšou vysloveně na zakázku. Mně třeba, když vyšla ta tragédie na Ivo, já jsem sledoval samozřejmě zpravodajství, asi nejlepší zpravodajství bylo úplně amatérské, což byl Inkorekt.cz, pan Kubásek, ten byl velice objektivní, byl velice jaksi etický v tom svém zpravodajství, fungoval. Velice mě zklamaly některé média, který třeba to video, který natočil ten pan Forman, který volal na toho vraha a tím pádem mu odebral nějaký ten čas tomu vraždění a možná někomu zachránil život. Takže to video třeba spoplatnili, aby si zvýšili tržbu, což bylo velmi neetické. A mě úplně chybělo, já jsem byl úplně nesvůj, mě chybělo, že za to může Babiš, Putin, anebo že za to může Trump. Jo? Takže jsem prostě sledoval jsem, co se stane, co média udělají a jak je to možný, že prostě za to nemůže Babiš, Putin nebo Trump. A nesklamal Seznam, ten se ukázal jako absolutně nejhlubší žumpa, nejsmrtelnější žumpa z těch našich médií, protože nějaký pan Král tam zveřejnil článek, že vrah filozofické fakulty podporoval Trumpa, byl rusofil a antivaxer. Takže tam přece nebyl Babiš, ale byl tam antivaxer. Ale samozřejmě to bylo tak ostudné, pravděpodobně ten článek, že ho Seznam stáhl. To znamená, že v současné době najdete nadpis článku, ale samozřejmě už ten obsah ne. Takže říkám jenom, co ti novináři prostě dokáží napsat a co dokáží fabulovat, jo,
nějaký pan Máca zase se věnoval v rámci té nešťastné události jakýmsi kecům o trolích farmách a podobně. Prostě jako je to šílený a přesně máte pravdu, že prostě pochopitelně ta filozofická fakulta, jak si kromě těch lidí, které potřebujeme, bohužel teda vytváří ty, kteří pomáhají nějakým způsobem tuto naši společnost prostě destruovat tím způsobem, že to končí těmito tragédiemi. Seznam je opravdu nejhorší žumpa. Já jsem se taky dočetl, že Seznam koupila skupina Soroše. Ne, on to bylo, tam došlo k dvojímu obchodu, nejsme to koupili, nebo byl tam minoritní akcionář, tam byly dva fondy, které Soroš, Miura a ještě něco, nějaký international něco, ale potom to koupil Lukačovič zpátky, ale samozřejmě s ohledem na to, že se nezveřejňují ceny, za které se ty akcie převáděly, tak samozřejmě tam může být třeba koupená nějaká vlivová sféra nebo nějaký vliv, takže pochopitelně tam v současné době ten Seznam je vlastněný Lukačovičem nebo byl, co vím, ale samozřejmě z těch minulých převodů tam můžou být nějaké závazky, že to bude fungovat propagandisticky, tak to funguje. Říkám, já jsem mě prostě úplně chybělo to, ten Babiš, Putin a Trump, mě úplně chyběl v tom mediálním prostoru a teprve Seznam to teda doplnil, ale samozřejmě tam bylo to tak ostudné, že to stáhlo. A já jsem zase právě na Seznamu četl, že se inspiroval takzvanou Brianskou událostí ze začátku prosince, tak jsem si tu Brianskou událost vyhledal. Tam se jednalo o to, že v tom Briansku se nějaká 14-letá holka, nebo říkám mladá holka ve škole, pohádala s nějakou holkou a ona ji zapíchla nožem. Takže oni tam nenapsali ta žumpa novinářská, že se ten kluk inspiroval těmi 90, více než 90 případy jenom v letošním roce střelby ve školách ve Spojených státech, ale inspiroval se jedním jediným případem právě v Briansku, který ještě neměl s masovou vraždou vůbec nic společného. Takže to bylo na Seznamu. To je trošku jinak, on to sdělil. První to právě zveřejňoval pan Kubásek na Inkorektu a pak ostatní média to od něj přebírali. Tam jde o to, že se objevil na Telegramu účet, který byl připisován právě tomu vrahovi, kam nechci jmenovat, a kde právě se šlo dočíst, a ten účet byl psán v azbuce, šlo se dočíst, že právě ten pisatel toho účtu, který byl připisován vrahovi, touží potom překonat tu slečnu Afanaskinu, což bylo dítě na gymnáziu v Bransku, která odcizila doma pušku, dlouhou zbraň, kterou propašovala v nějakém tubusu do školy, zavraždila dva lidi a ještě nějaký další zranila a přitom samozřejmě nějakým nějak zahynula, takže je touží se nějakým způsobem tuhletu dívku překonat, ale pan Soukup, který se zabývá Ruskem, novinář, taky vyslovil podezření a koneckonců i pan Kubásek samozřejmě to prezentoval, že tento účet není ověřen. To znamená, mohlo jít o blitky nějakého šílence z Ruské federace nebo z rusky mluvícího oblastí, který tuhletu vražetkyni obdivoval a teprve po zahájení té střelby, toho zločinu a zveřejnění mohl změnit, protože samozřejmě ten Telegram neumožňuje zpětné psaní, ale umožňuje editaci, tak zeditoval ten účet tak, že vycházel na tohle z toho vraha. Je to samozřejmě asi věcí policie, aby ustanovila, zda tenhle ten účet patřil vrahovi, anebo zda byl nějakým způsobem dodatečně modifikovaný. Já si myslím, že elementární slušnost Telegramu, aby v tomto případě policii poskytla maximální součinnost a aby se to objasnilo. A samozřejmě ve chvíli, kdyby tam ty touhy toho vraha byly od začátku, tak snad v době, kdy to vraždění probíhalo, měl mít tento účet asi 200 sledujících, to znamená, že na těch 200 sledujících by dopadala vina za to, co se stalo, že nikdo nebyl schopen zvednout telefon a informovat, jo, to pochopitelně. Ale tam je to otázka, zda to autentický účet, anebo zda to je zase snaží někdo být zajímavý, anebo zda v ruským mluvícím světě je nějaký psychopat, který to takhle vyřešil. Poslední otázka.
dnešního pořadu. Pane Skalický, co říkáte na to, to jsem se taky dočetl, že už policie vyšetřuje asi 14 případů lidí, kteří buď obdivují, anebo nebo chtějí napodobit toho vraha. Dokonce zatkli nějakého člověka, který chtěl nebo prohlašoval, že vystřílí podobně jako tenhle ten člověk vystřílí vesnici. Co říkáte těmto lidem, kteří tohleto mohou, dokonce to byla nějaká influencerka, co říkáte lidem, kteří tohleto vůbec můžou myslet nebo napsat? No, jsou to, já si myslím, že to je z části exhibicionismus, to znamená, potřebují se ukázat, a když nemají na to, aby se ukázali ve světle dobrém, tak samozřejmě vemou za vděk, že se ukáží ve světle špatném. A potom jsou tam samozřejmě mezi nimi nepochybně i psychopati, kteří by toho byli schopni, kdyby takovou možnost dostali. Konec konců, já si myslím, že je dobře, že to dělají ty lidi, že to píšou, protože na sebe upozorní a jestliže policie bude zpracovat správně, tak se jim dostane samozřejmě alespoň toho lékařského vyšetření, které rozhodne, zda se dopustili trestného činu, nebo zda je nutno jaksi se po ně postarat po té lékařské duševní stránce. A jako je to daleko lépe, než kdyby nenechali, jak se nedali průchod tomu svému jaksi duševnímu zdraví a tutali to v sobě. Je to skutečně prostě věc, která té společnosti může pomoct, když ta policie bude konat a když to nějakým způsobem bude monitorovat, protože tak, jak jsem nepřítelem toho, aby kdokoliv byl buzerován a otravován za svůj názor, politický, společenský nebo jakýkoliv jiný náboženský, tak samozřejmě hrozit někomu smrtí nebo nějakou jinou trestnou činností pochopitelně nelze a nelze to v té společnosti tolerovat a je potřeba nějakým způsobem to v té společnosti řešit. To znamená, spíš je to problém, že toho je tolik, tak je to problém, to, co jsme zmiňovali, prostě té klesající úrovně duševního zdraví naší společnosti a samozřejmě i toho, co umožňují ty sociální sítě, že tam každý, jak si s prominutím, bleje svoje nesmysly, protože prostě může a kam podle toho to je ta úroveň podle toho vypadá. Jo. Ve chvíli, kdyby to mělo říct někomu do očí, tak třeba polovička lidí si to rozmyslí. Teď třeba toho spousta lidí bude litovat, protože z toho bude mít důsledky, takže budou vyšetřeni a budou zjištěni, že bude zjištěno, že jsou normální, pouze je tam ten drobně snížený intelekt, který samozřejmě ovšem nezbaví trestně právní odpovědnosti za to vyhrožování, tak ponesou trestně právní odpovědnost, budou mít záznam trestní rejstříku. Ale říkám, jako nakonec konců, jestliže má někdo tyto potřeby to sdělovat, tak je dobře, že to dělá, protože může mu být včas pomoženo dřív, než to skončí špatně. Tak, závěrečná slova dnešního pořadu. Pane Skalický, děkuji, že jste si na nás udělal mezi svátky čas a do nového roku 2024 vám celé Svobodné rádio přeje hodně zdraví, spokojenosti, úspěchu v práci a budeme se těšit i na další spolupráci i v roce 2024. Takže já děkuji za důvěru, děkuji za to, že jste mě pozval do vysílání. Vám, Svobodnému rádiu i všem posluchačům přeju co nejvíce štěstí do roku 2024, hlavně zdraví a přežít a snad se někdy ještě uslyšíme. No já děkuji, si myslím, že určitě se uslyšíme, pane Skalický. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, a zítra ve čtvrtek tady od 19 hodin přivítám ex-senátora Jaroslava Doubravu, s kterým se budeme bavit o stavu současné společnosti a i o jeho zahraničních cestách a poznatcích, ale i o všem, co se v podstatě tady u nás teď v současné době děje. Ode mne je to dneska všechno. Já se s vámi loučím a přeji dobrou noc.